Tady já, Filip, není tady teďka Roman. Budeme teďka zrovna, nebo teďka zrovna. Dneska bychom chtěli zase natočit mluvťák. Včera jsme natáčeli. Udělali jsme i sestřihy z videí, ty už jsou na YouTube, jsou už i v HD, ty si můžete pustit na našem kanále. Teďka a včera jsme ještě pak hráli mluvťák, jsem vám teďka řekl. Já jsem dělal sestřihy z videí a Roman dělá mluvťák. Co v mluvťáku bylo? Je tam, nebo bude pro vás, bude se tam dělat sekání 2,50, 7,70, pak nahrabování, dávání na řady a sbírání do toho, do horala. Co teďka jinak? Na Skypeu pak možná udělám vlog s Romanem u kompu, což bychom mohli být spíše to dva. Něco bychom vám řekli, tohle to je, já nevím, dvouminutový vlog, chci vám jenom říct pár slov, už jsem vám jich pár řek. Jinak, teďka, jak jsem říkal, v druhý díl a musím strašně, ale strašně špatně slyšet, což je pěkně na prd, ale co jinak, už vím, co jsem chtěl říct, jinak teďka připravuju video taky z LSK 11 a jmenuje se to Práce na povej, myslím, nebo nějak tak, to už mám taky hotový. A teďka čekám Roman, až tam dá to video z mluťáku ze včerejšího, já tam pak uploadnu to, co mám se stříví ze singlu zase, to z práce na tom poli, nebo na polích, že jo. Tam jsem dělal, nebo budu dělat pro vás zase, tam budu dělat rozmetání fekálem hnojit pole, pak tam budu odvážet zase od kombajnu. A v nějakým pátým, šestým díle, nevím, možná, že pátý díl zase bude mulťák nebo single, těžko říct, ale kdyby to byl single, tak by jsem už nechal třeba jenom jeden válník, pak by jsem v tom singlu odvez, jako už před kamerou, ne za kamerou, už by jsem v té kameře jako byl, a už by jsem odvážel kombajny z pole, pak by jsem odvez na to pole, já nevím, 3-4 válníky hnoje, i když už jsem jich tam pár odvez, ale ještě 3-4 by tam mohly být, pak bych tam přistavil rozmetadlo a pak zase v dalším díle už by jsem to šel rozmíst, na to by jsem si možná vzal Romana, nevím. No a jak jsem říkal, tak já bych se s váma teďka rozloučil a Roman, jak jsem říkal, tak s Romanem se pak dohodnu na Skypeu a ujali bychom možná vlog ve dvou, možná, nevím zatím. Takže čau, to vidí a mějte se dobře, přeju vám hezký prázdniny, tak čau.